Říká se, že Kaiserschmarrn neboli císařský trhanec je legendární rakouský desert a vznikl jako nepovedený desert pod rukama samotné císařovny Sisy. Těsto je podobné palačinkovému, ale díky bílkovému sněhu je těsto krásně nadýchané. Připravila jsem pro vás zimní a letní verzi. Pojďme na to. Do mísy jsem nalila 200 ml mléka, k němu jsem přidala 4 žloutky a v mléce jsem je rozmíchala. Přisypala jsem špetku soli a 2 vanilkové cukry. Zamíchám a začnu postupně přidávat 120 g hladké mouky. Sypuji postupně, abych neměla v těstě hrudky. Ze 4 bílků se špetkou soli jsem vyšlehala tuhý sníh, který jsem na 2krát vmíchala do těsta. Na pánvi s vyšším okrajem jsem si rozpustila máslo a přidala první polovinu těsta. Těsto jsem přiklopila a nechala asi tak minutu zatáhnout. Potom jsem ho posypala rozinkami. Můžete použít rozinky namočené v rumu. Opět přiklopím a nechám těsto ještě zatáhnout. Těsto rozdělím na polovinu a poté na čtvrtiny. Jednotlivé kousky otočím a nechám těsto zatáhnout i z druhé strany a pak ho natrhám na kousky. Trhanec přendám do misky s víkem, aby nevychladnul. Na pánev si nasypu trochu cukru a nechám ho skaramelizovat. Jakmile zhnědne, přidám trochu másla a nechám ho rozpustit. Poté na pánev nasypu hrušky. Promíchám a k hruškám na pánev vrátím zpět trhanec, který ještě krátce s hruškami prohřeji. Hotový dezert jsem přendala na talíř, zasypala moučkovým cukrem a vlašskými ořechy. Druhou část těsta jsem připravila stejně. Hotové těsto jsem natrhala, zasypala ho moučkovým cukrem a krátce prohřála, aby cukr skaramelizoval. Poté jsem na pánev nalila panáka višňovice a trhanec oflambovala. Dezert jsem na talíři dozdobila jahodami, borůvkami a zasypala moučkovým cukrem. Z dnešního videoreceptu je to vše. Celý recept a případné tipy ohledně přípravy najdete na blogu. Nezapomeňte odebírat můj kanál a klikněte i na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový recept. Najdete mě také na Instagramu a Facebooku, odkazy vám dám do popisku videa. Mějte se hezky.